Takže já zdravím všechny příznivce našeho kanálu, tady Kuba a vítám vás u takového videa, kde se podíváme na plenty na Bčku, na Dustech dvojkách, který se dají považovat i trošku jako cheaty, protože když je tak trošičku použijete, tak se buď to špatně hledají, anebo se špatně defuzují. Já jsem tady na této bugneté stěně, kterou můžete i projít. Rychle zajdeme na Bčko. První plant je tady, který se špatně hledá, protože on, dneska si to ukážeme, protože vlastně policajti začnou hledat někde tady, pak se podívají tady, oběhnou to tady, ale nepodívají se semka, jo? Vidíte, že to ani neproblikává a jenom třeba když nějaký policajt takhle, tak si to taky všimne. A znám teda nějaký lidi, kteří třeba takhle skočili, jo, dobrý, a hnedka defuzujou, protože už vějou, že už je to docela starý plant, ale kteří to ještě nevějou, takže si jen tak běhají, nevějou, bum, zdají to, utečou, protože nevějou to. Pak další je já chci zkusit plantnout 2 bomby, to jde. Pardon za vrzání židle, ale je to hold už staré židle. Já poletím rychle. Tak ahoj. Toto nemám připravený, protože to je jenom takový rychlovka. Tak, jedna ještě tady, protože ten taky se špatně hledá, protože oni to hledají takhle a prostě tak, no. Takže jo, tyto dva planty, ale ty bomby asi to ne. Musí být položena na místě pro bomby. Takže na Ačku by to šlo, to by bylo docela dobré. Ale jinak další bomb planty, které tady to je asi tak pro toto video všechno. Furt jste mě nepsali, co bych tak měl natáčet, vím, že jste mi psali Payday a takovýhle věci. Payday určitě natáčet budu, to jo, to už se vám slíbil, to už jsem řekl, že jo. Ale furt jsem se nerozhodl, jaký díl, jestli 1 nebo 2, ale doufám, že to bude 1, protože, ne 2, pardon, 2, protože tu hraju s někým a možná bych to mohl natočit. Ale ještě bude hodně takovýhle, ptali jste se mě, jestli budu natáčet něco jiného než Counter-Strike. Jo, mám to v plánu, ale asi, jo, určitě budu, ale nevím kdy, protože se mi moc jiných her nechce. Poslední dobou jsem fakt dost, dá se říct, i závislý na Counter-Strike, dobře závislý to zase ne, ale prostě mě hrozně Counter-Strike baví. A ještě jeden, myslím, že je tady. Tady ten okraj úplně toho studu. Ne, tady ne, tak tady. Ne, tak já nevím, ale vím, že tady, pokud se nepletu, jo, pletu se, no, dobře, to je jedno. Takže pokud se vám toto video líbilo, doufám, že dáte like, v případě koment, odběr a už mě napište něco. Můžete si třeba napsat i, jestli to s váma budu natáčet, mám naplánováno natáčet s Fighitem. Doufám, že ho znáte, protože je docela dost dobrý youtuber a doporučuji vám se na něho kouknout, protože ho natáčení baví. A doufám, že ho i podpoříte. A toto asi bude teda pro toto video všechno. Doufám, že se vám líbilo, pokud ne, tak si naserte, a pokud ano, tak dejte like, anebo si taky naserte. A koment vždycky potěší, takže pokud budete chtít nějakou hru, třeba já nevím, jestli budete chtít s někým, no, třeba aby někdo z vás to byl, tak si napište, já s vámi něco natočím. A to bude teda asi všechno, takže zatím se rozloučíme, takže zatím čau.